Music Fest Třeštěnice 20. až 22.7. To nejlepší z československé hudební scény. Přijďte si zařádit na kapely Vypsaná Fixa, UDG, Tleskač, Pipes and Pins, Jaksi, Taxi, Covers for Lovers, Prague City, Konspiraci, Imodium, Doga, Airfare, Matahari, Totální nasazení, Ticho de Prekupe Band. Vstupenky k dostání v prodejní síti Ticketstream, Infocentrum Milevsko, KD Milevsko nebo poštou. Více na www.třeštěnice.cz. Music Fest Třeštěnice. Opravdu pohodový festival. Nefungovalo. Nikdy to nefungovalo. Všechny jeho ponožky v botách svěděly. Snad už posté uvažoval, že řekne své ženě, že mezi její vynikající cnosti a dovednosti, a bylo jich nepochybně mnoho, nepatří pletení ponožek. Jenže raději by si byl usekl nohu, než by to udělal. Zlomilo by jí to srdce. Byly to příšerné ponožky, tlusté, plné nopků a tak neforemné, že si musel koupit boty o polovinu větší, než bylo číslo jeho nohou. A dělal to proto, že Samuel Elánius, který nikdy nevstoupil do žádného svatostánku s myšlenkou na uctívání nějakého božstva, zbožňoval Lady Sibylu a neuplynul jediný den, aniž by on sám žasl nad tím, že, jak se zdá, ona mu to oplácí stejnou mincí. On z ní udělal svou ženu a ona z něj udělala milionáře a s ní za zády se smutný, zničený, chudý a cynický policajt změnil v bohatého a mocného vévodu. Mezi přednášejícími se objevil i překladatel Jan Kantůrek. Pane Kantůrku, zúčastňujete se pravidelně setkání fanoušků v žánru fantasy? No to záleží na tom, co myslíte pravidelně. Pravidelně jezdím do Chotěboře vždycky. Protože jednak tady mám kousek odsud chalupu a jednak tady zdejší pořadatelé a hlavní pořadatel, pan Pravda, je můj přítel vlastně, že za ty roky, co se známe, a většinou mi vycházejí stříc, takže tady se cítím jako takový, nechci říct prominent, ale jako člověk, který je tady doma. Jaký nejdivnější dotaz jste musel zodpovídat ze stran fanoušků? Je, to je těžko si vybavit. A víte, že jak nevím. No, asi možná bych řekl, kdysi jsem měl, já nevím, jestli to by se dalo říct fanoušek, a člověk, který velmi sledoval mé překlady. A vždycky mě jako zasypal dotazy, jestli jsem tohle udělal promyšleně, nebo jsem nevěděl, co to vlastně překládám a kde si, co si. A fanoušci tedy opračeta věděli, že on mě takhle ten mladík jako neustále vyslýchá, takže ho vždycky ode mě trošku odblokovali. A jednou se mi stalo, že jsme byli na nějaké akci a já jsem šel samozřejmě na záchod, ne, samozřejmě šel jsem na záchod se vyčurat. No a tak stojím a tak s tou úlevou a každý z nás, když třeba si takhle potřebuje ulevit, si to užíval a najednou se za mnou ozval. A pane Kantůrko, víte, že ta narážka na tu kometu toho zašlápnutého chrousta je narážka na kometu, teď nevím, Helio nebo kde, z roku XY. Já jsem říkal, to teda nevím. Říkal, ale to jste velmi ochudil čtenáře, ale s historkou toho té knihy, s tím příběhem to nemělo nic společného. Takže tato otázka mě položená na záchodě o něčem, o čem jsem neměl nejmenší poněť, mě připadá velmi kuriózní. Přes názor tohoto čtenáře sám tady Pračet se vyjádřil, že jste jeden ze dvou překladatelů, kterým věří. Vzpomínáte si na první setkání s tady Pračetem? To je tak známá historka, že já už to docela nerad povídám. To tenkrát bylo tak, že mě nabídli Pražská knihovna obecní, jestli bych nechtěl jít do Hamburku, kde bude číst německý překladatel, tam to potažmo četla potom nějaká paní, a tedy Prečet překlady, teda tedy Prečet anglickou část, německá překladatelka německou část a já, že bych tam četl českou část, protože nám tam byla katedra
germanistiky a studoval tam jednak spousta Čechů a byla tam taky katedra bohemistiky, kde studovalo spousta Němců, že jo, češtinu. No tak já jsem řekl, že ano, protože knihovna řekla, že mě tam pošlou, jako že to zaplatí a to. A já jsem samozřejmě toho Terryho Pratchetta chtěl vidět, protože to je fenomén. Už tenkrát to byl fenomén, dneska o tom ani nemluvím, když je to šlechtic britského impéria. Tak jsem tam přijel s takovýma různými zajímavýma peripetiemi po cestě a tak dál. Ale když jsme se sešli s Terry Pratchettem, tak já jsem řekl, že já bych byl rád, kdyby u toho byl tlumočník. A ten Terry Pratchett zesinal, doslova jako zblednul. Protože to evidentně si pomyslel, co za blbce, to předkládá ty moje knihy, když potřebuje k rozhovoru se mnou tlumočník. Potom se během té přednášky, on to zkoušel, on mi vyznačil, který části z těch českých knih já budu číst, který bude číst on, který bude číst ta německá tlumočnice, a sledoval, kde se kdo směje a jak to lidi berou. A když zjistil, že ty lidi se smějou ve stejných místech, přesně tak, jak on to měl, a že dokonce u toho českého překladu se někdy smějou i tam, kde se u toho anglického nebo německého nesmáli, tak se uklidnil maličko. Že? Večer prostě už jsme si vykládali o všem možném, on studoval ty legendy o golemech, a potom to fungovalo tak, že když kdykoliv přijel do Čech, tak přijel, my jsme se potkali, podali jsme si ruce, řekli jsme si hello, a on řekl, yes, I know, in evening, after some drink. A my jsme si večer sedli, dali jsme si 23 panáčky a potom už jsme si vykládali všechno, včetně politických vtipů, včetně jako cokoliv. Protože jsme si rozuměli, bylo to fajn. Ale on věděl, že celý den se mnou, protože když na mě promluvil, já jsem neviděl číst, já jsem bledej prostě trošku takový jako mimo sebe. On to věděl, on to ctěl, on přijel, přijel mi třeba Lanfrumu, nebo svůj vlastní klobouk, nebo nějaký dárek. Já jsem mu taky občas dal na výměnu nějaký drobnosti, jenom tak jsme si dělali radost. Ale věděl, že když prostě si chcem popovídat, že si sednem večer, u toho bylo pár třeba lidí z klubu Terryho Pratchetta, pan Naklet a tak. A my jsme si tu hodinku udělali prostě pro sebe, vykládali jsme si tyhle věci a bylo to moc krásné. Já se omlouvám. Jak dlouho trvá překlad jedné knihy? Tak to je trošku zvláštní, protože je to takhle. Já se tím živím jako vlastně profesionál. Není jednoduchý uživit se jako překladatel profesionál, protože klasičtí překladatelé byli zvyklí dělat jednu až dvě knihy do roka. Za minulý režimu za ně dostalo nějakých 20-25 tisíc podle toho. Za tohle novýho, podle toho, co děláte, jak na tom pracujete, jak je nakladatelství bohatý, kolik vám dá, nevyděláte za knihu víc než kolem 40-50 tisíc. Takže je jednoduchý si spočítat, kolik knih musíte udělat do roka, když chcete se dostat na pro proklamovaný průměrný plat teda 24 tisíc rubího. Takže si to vemte, jestliže za knížku dostane někdo 40 tisíc, tak by musel udělat 400 tisíc, když to vydělíte teda 10 tak a pozdaní, tak dostane takových těch 25 tisíc čistýho, takže můžeme jít níž, takže můžeme říct, že 8 knih do roka je potřeba udělat na to, abyste se dostali na průměrný plat. Pravda je, že já za ty pratchettovský romány od pana nakladatele dostávám víc. Pravda je taky, že se víc prodávají, že jo. Takže já musím udělat tak zhruba 3 ty pratchettovský romány do roka. A k tomu musím udělat, protože už jsem v penzi navíc, ze 3 další knihy. Takže ten průměr teď v těch letech, kdy už je to slabý, je tak 5 knih do roka. Dělám ještě nějaký komiksy, takže nějaký album komiksů a tak dále. Takže je to takhle, ale dřív, když jsem ještě nebyl v penzi, tak jsem musel udělat ty pratchetty. Dělával jsem 4 do roka plus další 2 až 3 jiný knihy, abych teda došel aspoň na ten plat kolem těch 20 tisíc. Zmínil jste i komiksy. Já vím, že jste velký fanoušek. Jaký je váš nejoblíbenější? To bude veliký problém. Ale já víte, já miluju ty starý komiksy z té zlaté éry, který dneska spousta těch mladých lidí považuje za povol nebo přežitek nebo... Ale byly to úžasný takový filigranský dílka, kreslil se to všechno perem a barvama vodovejma,
ne v počítači. Bylo to všecko dělané den co den, když to byly denní stripy, nebo týden od týdne, když to byly nedělní stripy. Já si myslím, že z těch nejkrásnějších je to Flash Gordon, ten původní starý. Potom Flash Gordon černobílej od McGrabocha. Já mám hrozně rád i Wizard of It, to, ten člověk se jmenuje, moment, teď si nevybavuju, já si ještě vzpomenu. To je takový denní krásný, prostě legrační, historický, vtipný seriál. Mám rád Pepka námořníka do dneška, ale toho starého, ten novej nestojí za fajfku. No, našlo by se ještě. Tarzana, já jsem vyrostl na Tarzanovi, díky Tarzanovi jsem se naučil anglicky taky, to je taky známá historka. Takže ty starý tarzanovský, černobílý. A potom, ano, ještě jednu věc řeknu. A jedna z mých nejoblíbenějších komiksových postav je Modesty Blaisová, což je taková anglická, to stvořil anglický autor, který se jmenuje O'Donnell. A je to taková chytřejší ženská podoba Jamesa Bonda. Chytřejší, akčnější, příjemnější a krásnější na pohled teda. A oni to vydávali v dlouhý roky, to bylo snad 15, 20 let, v nějakém britském listě denním, v nějakém denníku. A teď to vydává znovu firma Titan britská v albech, kde všechny ty stripy, ty pásky denní složili do těch kompletních příběhů, aby tam nic nechybělo. A vydávají to znovu, 3 příběhy jsou v jednom albu, mělo bych těch albech 33, to znamená 99 příběhů Modesty Blaisové. Zajímavé je, že ten Pete O'Donnell, když zemřel, tak měl v Trezoru napsanou poslední historku, kde tato Modesty i se svým přítelem, který je jako parťák, to není milenec, to je parťák, to byl vráč nožů a zápasník, takový úžasný blondětý, krásný chlap zase, tak oni zahynou, když zachraňují svý přátelé v Jižní Americe, který zachrání, ale oni se za ně obětou, že mají pocit, že už tak jim ta cesta končí, už jsou starší. A tím ten celý seriál, ty knihy a to všechno skončilo, to ten Pete O'Donnell udělal. A mně se to líbí, protože ti hrdinové zemřeli tedy se svým tvůrcem. A už to nikdo nebude nastavovat jako kaši, víte, už to nebude nikdo dělat takový. Jako, ano, já jsem ochotný vzít na vědomí třeba Jamesa Bonda, který se mění v průběhu těch. Ano, ale pro mě bude James Bond vždycky Sean Connery. Že? Já nemám rád takový ty úpravy, kdy z jedné figury na nový Conanové, to nejsou Conanové, že? To už je něco jiného, to je jiná figura, jiná postava. Ta původní, to je prostě, já nevím, jak bych vám to řekl, je to jako když máte klasickou čokoládu plnou kaká a potom vám k tomu dají to, do čeho přijají ten tuk a takový ty konzervanty a to všecko a nazvou to stejně a vy si to dáte do té pusy a řeknete, ježiš, tohle ne, to, když jsem byl mladší, tak ta čokoláda to byla jiná věc. Hrdinové často oplývají super schopnostmi. Jakou byste chtěl mít vy? Víte co, já už čím jsem starší, tak mám ty nároky jako menší. Já kdybych skutečně si mohl přát nějakou super schopnost, tak bych si přál, abych mohl uzdravit každého, kdo je nemocný. To by mi stačilo. Já nepotřebuji na to, že jsem starý lék. To je přirozený chod lidstva, že? Tak já vždycky říkám, já už nemám strach z toho, že umřu. Já mám strach jenom z toho, že nedokážu udělat všecko, co jsem chtěl. Že to nestihnu prostě. A když vidíte občas malí děti s rakovinou, když vidíte malí děti postižený dneska těma civilizačníma syndromama, což dřív snad ani tolik nebyl, nevím. Když vidíte prostě nešťastné maminky od dětí, který vědí, že zemřu a zůstanou. Tohle bych chtěl. Uzdravit každého, koho můžu. To by mi stačilo.